Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Martin Pecina, typograf, knižní grafik, kuchář, vítěz soutěže MasterChef a, a taky máte přezdívku velký fond, jsem se dočetl, mm, to je že, pravda. Vám, že vám říkají. Mm. Zdravím vás. Vy když jste šel, nebo když jsme vás zvali do tohoto podcastu, tak byste si stanovil tři podmínky. Mm. A já je tady naprosto neprofesionálně propálím, <laughs> protože se vás na ně chci zeptat. Jo. První podmínka, kterou jste měli je, že hlavním tématem našeho podcastu nebude MasterChef. Mm proč ne? Tak má to asi dva důvody. Jeden důvod je, že je to událost vlastně už docela stará, protože ačkoliv se to vysílalo někdy na konci minulého roku, tak natáčení skončilo skoro před rokem, myslím tak před deseti měsíci. Od té doby se stala spousta věcí. Já jsem se zaobíral spoustou jiných věcí. Tak to je ten první důvod. A druhým důvodem je, že v podstatě na to téma jsem všechno podstatné řekl, nebo to podstatné a zároveň to, co se vešlo do rámce nějaké smlouvy, kterou jsem podepsal. Takže už k tomu není zásadně moc co dodat, aniž bych porušoval smlouvu. Já, já. A možná nechcete asi být jakoby, spojovaný s tím masterchefem do nekonečna, ne? Uh, určitě ne, tak je to nějaký zábavní pořad uh, na komerční televizi. Já se sám na komerční televizi moc nedívám, vím pár jako výjimek, které vám potom klidně vyjmenuju, to se zasmějeme. A uh, já ten titul nepoužívám, trofej nemám, nikde se tím neholedbám, nemám to napsáno nikde na webu, že jsem byl v nějaké soutěži. Jo, Nebo, vy jste... Že jsem ji vyhrál, to určitě nikde nemám napsáno. Jo, vy vlastně máte titul, vy jste jako. Masterchef Martin Pecina. Hmm. To je jako ten titul. To je ten titul a k tomu je taková trofej. co To já nepoužívám. <laughs> Nemáte to doma nad krbem? Ne, ne, nemám, A co vás tak rozesmálo na tom, to je jako, uh... ne, Je to nějaké uznání možná schopností? Jako, že, když si představím sám sebe, která kráno se probudím, otevřu oči a teď popatřím tam tu nádhernou trofej a řeknu si, ty jsi dobrý, Martine. Ne, to není můj styl. <laughs> uh... Vy jste uh, taky mi napsal, že jste cenu věnoval. Komu jste jí dal? To jsem vám napsal, jo. Asi abych, abych to nějak vysvětlil. Uh, já jsem tu cenu, protože jsem ji nechtěl mít doma, tak jsem přemýšlel, komu by reálně udělala radost. Mm -hmm. A myslím si, že z těch lidí, kteří se mnou byli v zábavním pořadu, takže že si nejvíce zasloužil kolega Ondra. Ale říkal jsem si, že on by tu cenu asi nepřijal. A vím, že vždycky, když o tom hovořil, že chce něco dokázat, tak chtěl ukázat svému synovi Vojtovi, že když se člověk snaží, tak všechno jde a všechny překážky jdou překonat. A chtěl být pro něj vzorem, takže ve výsledku jsem ji vlastně poslal tomu Vojtovi a ten z ním měl obrovskou radost. A ten ji má vystavenou a pro něho ta cena má určitě nějakou hodnotu, protože mu připomíná uh, tatínka, který obětoval téměř vše, aby zvítězil. I když nakonec nezvítězil. Mm -hmm. To je pěkná. Já jsem, přiznám se, že já jsem neviděl vaši sérii celou, ve které vy jste byl a Masterchef je pořád, který většinou já díluju s přítelkyní, že jeden díl Masterchefa a pak jeden díl něčeho, na co chci koukat já, takže zase tak do to neznám, ale z toho, co vím, jak to funguje a z toho, jak zatím jsem poznal vás, tak vy jste trošičku jako tu hru v některých věcech asi jim rozbíjel, ne? co se týče třeba jako produkčních záležitostí. <laughs> T, um, nevím, jestli to můžu říct, já to asi můžu říct. Prostě pan producent na začátku, nebo producent, pan showrunner se tomu říká, to je takový hlavní režisér, který tam je, tak jednou za námi přišel na chodbě a říkal, že byl kdysi na školení, když vlastně přebírali tu show před pár lety, že byl někde v Polsku a tam mu ta kolegyně showrunnerka říkala, hlavně si do té show neberte inteligentní lidi, protože vám to rozbíjí. Hmm. Pak jsem si na tuto jeho větu mnohokrát vzpomněl. Myslíte, že to, to v MasterChefově nesoutěží inteligentní lidé, jako nebo? Uh, myslím, že tam je stanovena nějaká hranice, tak zhruba i, i, ideální vlastně jako pro ten pořad by bylo i quest a více bych nešel. <laughs> <laughs> uh, no a jako s čím to souvisí, že jsou ti lidé, uh, že um, jako jsou zajímavější na kameru nebo? spontánnější v některých <kým> věcech, neoverfinkují některé no, věci tak moc? Nebo? Spíš jsou tvárnější, řekl bych, a mnohem lépe vlastně uh, jsou schopni zahrát nějakou roli, nebo vcítit se do toho, že o něco jde, i když ve skutečnosti nejde o nic, jde jenom o to, jestli půjdete domů dneska nebo zítra. Uh, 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 Prevoval jste tam emoce nějaké během toho vysílání? Já jsem nám mnohokrát říkal, že žádné emoce v podstatě nemám, takže jednou jsem tam projevil nějakou emoci, že jsem jako jásal a smál jsem se do toho. celá ta situace mě přišla vtipná, no tak jsem si tam zajásal. Proč ne? A, a ještě mám jednu otázku na Masterchefa, poslední. A to je jednoduchá otázka, jestli tu soutěž máte rád. Uuu, to je těžká otázka, hrozně. Vezmu e, to trošku ze široka. Já mám obecně rád e, různé pokleslé pořady. A dívám se na spoustu totálně bizarních záležitostí. E, abych zmínil aspoň jednu jedinou věc, tak miluji e, reality show slovenskou, která se jmenuje Mama o žeňma. Mama o žeňma, druhá série, naprosto brilantní záležitost. Takže tohle sleduji. Stejně tak jsem viděl třeba všechny díly babicových dobrod. A. Kdybyste třeba někdy potřebovala recept na sekanou s broskví, s pivem, <laughs> s, kokosový, s kokosovou rašplí a s medem, a. tak to samozřejmě vám můžu dodat. Takže v rámci tady tohohle svého zájmu, odborně se tomu říká guilty pleasure, sleduji spoustu věcí a tam patří i rozličné vlastně jako kucharské pořady a soutěže. Hmm. A oni ve většině případů nejsou příliš kvalitní, ale stejně z jakési zvrácené potřeby na ty pořady koukám a mezi ty pořady patří i masterchef. Ale nedívám se na to s nějakým jako dojetím nebo s nějakým nadšením, že bych se jako rozplakal, když se rozpláče nějaký soutěžící, ale spíše tak se trošku usmívám, no. Klasické guilty pleasure, hmm. a to guilty pleasure máte jenom u kuchařských pořadů, a nebo třeba si tak někdy kouknete třeba na hmm, Agátu Jaromíra Soukupa. Uh. Oh. Ne, to jsme se dostali. Ano, ano, samozřejmě Jaromír Soukup totiž v sobě dokázal naschromáždit mnoho různých talentů a on nejenom, že je skvělý moderátor, politolog, ředitel, on je i skvělý kuchař a má na tom svém kanále kanál je to správné slovo, na svém kanále i nějakou jakože kuchařskou show. A to A jo, jsem viděl to. dvakrát, myslím. A poprvé to bylo, to mě naprosto uchvátilo, když připravoval lazaně, a protože oni vlastně na Barandově moc nestříhají, oni se snaží to všechno sjet v nějakém takovém přibližném časovém horizontu, jak si vymysleli, že ten pořad bude dlouhý, tak se mu stalo, že ten recept na lazaně nestihl dokončit. A řekl, tak si to dovaříme příště. To mě přišlo <laughs> úplně geniální. A teď jsem se na něj díval ještě jednou nedávno, když něco vařil. A když asi jako třináctou minutu krájel cibuli a, a, a mrkev, nebo něco takového, jak jsem si říkal, to je naprostý blázen. Mm -hmm. a já mám Jaromíra Soukup, to je moje obrovský guilty pleasure, teda musím říct. A já ho obdivu, protože on vlastně z mýho pohledu je youtuber trošičku, akorát místo na YouTube, tak má svoji vlastní televizi, jo? ale jinak On je, on je jako vlastně za mě skvělý v tomto. Spousta youtuberů má obří ego a chtěli by se vidět na té obrazovce. Jaramír Soukup má tu obrovskou výhodu, že, že to má na byl. to i prachy, takže si mohl koupit <laughs> televizi a, a v podstatě být ve všech pořadech. Jeden z jeho nejlepších pořadů byl ten, co se jmenoval premiér, jestli jste to viděl. To bylo super to bylo perfektní úplně hmm. jak a v tom prvním díle díly, no, no okay. asi se na to nikdo nedíval ale v tom prvním díle se teda probudí a myslím, že to nemělo moc ani scéna, že se probudil a říkal tak jsme teda premiér, co budeme dělat. <laughs> ještě používal plurál majestátikus myslím právě to mě taky fascinovalo a ještě bylo dobré na tom pořadu, že jak se v tom právě moc nestříhalo, tak tam nechávali různé nezáměrné chyby. Například, když tam vešel někdo ze štábu a oni měli roztočenou nějakou scénku v kavárně nebo v restauraci, tak Romír soukup tomu člověkovi říkal, e, počkej vole, ještě točíme a nechali to tam. A nebo když tam vešel kameraman do záběru, tak ho někdo žduchl pryč z toho záběru, čili tam se odehrávaly úplně nádherné věci. Já jako milovník Monty Python a tak dále tohle dokážu ocenit. A to ale fakt už je vlastně na hranici uh, jako umění, mm -hmm, můžeme říct. Mm -hmm. Řekl bych, že jednou se o TV Barandov Jaromíra Soukupa bude učit, že opravdu by to mělo být v učebnicích, že to je vlastně takový ten typ humoru, který je nezáměrný, ale ve výsledku je úžasný. Ano, ano, ano. No a pojďme teda od Jaromíra ještě zpátky k těm komerčním televizím. Jako kuchařská show. Tak třeba u nás je nejslavnější kuchařská show historicky, ano, šéf. Mm -hmm. A tu považujete za kvalitní pořád? Je to rozhodně pořád, na který se s oblibou dívám, jo? což vlastně nevyjadřuje nic o tom, jestli je kvalitní nebo není kvalitní. No, není vlastně příliš kvalitní, protože, tak jak to u těch televizních pořadů bývá, tak spousta těch konfliktů je, řekněme, uměle vytvořených, ty věci jsou trošku pozměněné, dost často význam těch věcí je posunutý někam jinam, dost často to drama, které se vytváří, je, je uměle živené a tak dále. Jo. Takže asi je potřeba dívat se na takový pořad s vědomím toho, že se nedíváme na nějakou čistou realitu, ale na nějaký autorský záměr. A vím, že potom ke konci, myslím, že na tom pořadu pracoval Vít klusák, možná i s Filipem Remudou, kteří vlastně jsou dobří, takže oni určitě nám dokázali dostat pár takových těch momentů lidských, lidskosti, že už to nebylo jenom máte bordel ve sklepě nebo ne, máte jahody vedle masa v mrazáku, jo? to už jsme viděli párkrát, ale šli víc po těch lidských příbězích. Takže nějaké kvality to samozřejmě má a jednoznačně největší kvalitou byl ten Zděnek Polreich, že jo, protože ten tomu dal ten SP. A bez něj by takový pořád nefungoval. A ty jeho hlášky prostě zlidověly to je neuvěřitelná studnice lidové moudrosti, abych tak řekl. Mm -hmm. Jsem rád, že jste zmínil tady tyhle vlastně skoro až dokumentární díle. To málo kdo ví, ale úplně poslední série ano šéfe má asi jenom čtyři nebo pět dílů. Mm -hmm. A vlastně je to ano, šéfe, ale jsou to vlastně trošku dokumenty, a to je, to bylo dobrý. to to mm -hmm. mě hodně bavilo. A bylo to ale něco úplně, jiného, než jak ta začínal začínal na no, začátku. Teda. No a bylo tam také vidět, že ten Zdeněk mu uh, trvalo pár dílů, než si vlastně našel to svoje místo, než pochopil tu svoji roli nebo než mm. si nějak ustanovil. Ale potom asi od nějakého čtvrtého pátého dílu to, to nasadil a začal háškovat. A... Je Zdeněk Polrajch dobrý kuchař podle vás? Kdo jsem já, abych hodnotil Zdeněka Polrejcha? <laughs> vy jste že? Jasně. Takže já jsem amatérský kuchař, který byl chvíli v televizi, a Zdeněk Polrajch je profesionální kuchař, který vařil 50 let. Tak předpokládám, že bude skvělý kuchař. Uh -huh. uh, no, a uh, co se týče televize, tak uh, přemýšlím ještě, jestli byste jste zmínil pana babicu. A když bych se vás zeptal, jestli pan Babice je dobrý kuchař, tak mi řeknete co? <laughs> Dobrá otázka. Eh, nejsem si jistý, jestli pan Babice je víc prodavač lyží nebo kuchař, eh, ale vzhledem k tomu, že jsem viděl hodně těch jeho výtvorů, tak bych si troufal říct, že pan Babice je takový lidový bavič, že to je nadšený amatér. A netroufl bych si říct, že to je profesionální kuchař, nebo kuchař. Vařil ne? v Jo, to se říká, no. no. A taky e, vařil někde v Německu v tom Bandeshofu, nebo nevím, jak se to jmenovalo, a, a rád říká historku, která k první den tu kuchyni zapálil, takže zhořela. Aha, to, nevím. <laughs> a to je pravdivá příhoda. Jiří Babica první den v práci zapálil kuchyň. Aha, hm. A museli zavřít asi na měsíc, než to zrekonstruovali. <laughs> Mm, pěkný, pěkný. Ale já mám pro pana Babicu vlastně taky slabost. On je vlastně teď youtuber už mm. kompletně a, a on je zábavný. Neřeším mm, vaření, řeším, jakou má energii a jak dělá ty videa a mě vlastně baví jako bavič. Na mě působí, že je takový vlastně bezelstný člověk, že on mm, nechce jako by cíleně někomu ubližovat nebo nechce být nějak drsný příliš a tak dále. Že on opravdu s nadšením dělá nějaké svoje pořady, občas mu z toho přitečou nějaké penízky, tak to je fajn, ale mm, má to svoje kouzlo. a pana Babicu vlastně miluju. <laughs> no a ještě jednu věc. Zaznamenal jste, že existuje mást, dětský masterchef? Mhm. Mm tam. Jsem se díval na jednu sérii nebo při nejmenším pár dílů tady toho dětského Masterchefa amerického, kde Aha. samozřejmě je to úplně bombastická show. A viděl jsem finále, kde bylo nějaké deseti a dvanáctileté dítě. A to, co oni v tom časovém limitu dokázali uvařit, vím stoprocentně, že bych neudělal, mm -hmm. protože oni měli na tříchodové menu nějaký e, strašně omezený čas, myslím, že to byla jenom hodina a půl, a že to dělali nějak v kuse a bylo to naprosto neuvěřitelné, co tam udělali. Jo. Tak to bych chtěl doporučit e, divákům třeba, co mají radí šefa, tak koukně. Myslím, že to dávají na Dčku, jako na děčku v neděli v 10 dopoledne, něco mm -hmm. takového. Mm -hmm. A je to dětský americký masterchef hmm. a je to super. Je to dobré a výhodou vlastně těch spojených států je, že je to velká země, a nevím, kolik je tam, 350 milionů lidí, nebo kolik hmm. to vy budete vědět možná líp, a, takže z čeho vybírat? A těch dětí je tam spousta, spousta ambiciozních dětí a ambiciozních rodičů samozřejmě. A pak tyhle děti se dostanou do show a ty děti jsou úžasné v tom, že vlastně jako chtějí věřit tomu snu, že opravdu mají ten cíl a věří tomu, že když nejlíp uvaří, takže jsou nejlepší kuchař na světě a hmm. to je pro tu show vlastně dobře. Hmm. No a funguje tady no, tato rovnice i no, v rámci dospělého masterchefa, že mm, řekněme, v té americké verzi, tak průměrná kvalita, kuchařská kvalita těch soutěžících je lepší jak v Česku, protože to prostě méně lidí? Nevím, na tuto otázku nemám úplně odpověď. Myslím, že ten rozdíl není velký. Nepřišlo mi, že by uh, ti dospělí vařili nějak podstatně líp, než to, co jsem viděl v těch českých verzích, ale asi bychom se museli bavit individuálně, kdo kdy jak a tak. Mm -hmm. Tak, to jsme měli téma MasterChef. Druhá podmínka, kterou jste měl, že dorazíte za podmínky, že si se mnou nebudete tykat. <laughs> <laughs> no, no, já to vysvětlím. Vzhledem k tomu, že jsem člověk, který je docela nespolečenský a, a moc nevycházím takhle mezi lidi, moc nenavazuji kontakty. A dlouho mi trvá, než vlastně se s někým třeba s přátelím, tak nemám moc rád tykání mezi cizími lidmi, mm. protože se mi zdá, že to tykání je věc taková hodně osobní a skoro až jako intimní, ne v nějakém sexuálním slova smyslu, ale, ale osobní a intimní. A dost často, když se dívám na nějaké pořady, občas si pustím nějaký podcast nebo něco podobného a vidím, že tam jsou, nebo pochopím z toho, že tam jsou lidé, kteří se viděli poprvé v životě a tykají si, tak mm. na mě to jako nepůsobí dobře, nemám to rád vlastně. Nemyslím mm. si, že je to nutné a obecně vykání vás trošku nutí k tomu, já nevím, vyjadřovat se trošku opatrněji, protože ve chvíli, kdy si lidé začnou tykat, tak začnou být možná příliš otevření, někdy příliš vulgární a tak. K tomu snad jednu krátkou příhodu. Když jsem se seznámil se svojí ženou, tak myslím, tak minimálně první měsíc jsme si vykali mm -hmm. a v některých třeba intimních momentech to působilo velice komicky, ale dělali jsme to právě tady z tohohle důvodu, že e, nás to nutilo chovat se k sobě vlastně velice hezky, slušně, úctivě, e, protože, a takhle už to někdo řekl, myslím, Saudek to říkal, že je hrozně těžké říct někomu vyvole, nebo mm. že to, to nemá tu úroveň. Ty vole mm. říct někomu je jednoduché, ale vyvolé zní vlastně no. směšně. Na, teda na kolikátem rande vám vaše přítelkyně nabídla tykání, protože předpokládám, že podle jak si pana Špačka, tak jste nemohl nabídnout tykání, <laughs> že jo. Žena je výše postavená. Samozřejmě. Ve většině, většině případů je žena výše postavená je společensky významnější. To jsem rád, že jste otevřel téma Ladislava Špačka, také jsem velkým milovníkem Ladislava Špačka, a jeho knih a pořadů. E, nevím, ale myslím, že v určité chvíli už to bylo neudržitelné, že už to jako působilo trošku divně, že jsme si vykali v různých zvláštních intimních momentech. Ale v tomto máte trošku, vám musím dát zapravdu, protože byli tady hosté na Standa show, se kterými jsem si tykal, A Tím, že jsme se začali tekat před vysíláním v rámci, v rámci formátu, no, někdy bych se s nimi netekal, ale vlastně ten formát podcastu to možná v některých situacích trošku vyžaduje právě díky tomu, že člověk se víc uvolní a je takový jako kamarádský. Hmm. Takže. Ono to dává u toho podcastu smysl, ale někdy je mi to takový, jakože... Uh, uh, Někomu to vyhovuje, ne? pokud to vyhovuje oběma stranám, tak je to fajn. Mně třeba osobně to nevyhovuje, takže se to snažím nedělat. Uh -huh. uh, máte třeba nějaké kamarády, se kterými si vykáte už x let? Takže. Hmm. Já vím třeba, že paní Drtinová s panem Veselovským si vykají. Hmm. To jsem taky slyšel, na... to je docela zajímavé. No, ne úplně kamarády, ale je několik osob, osobností, se kterými se znám dlouhá léta, 10-20 let, ale protože jsou starší a protože si jich vážím, tak jim většinou vykám. A stejně tak to mám obecně jako s ženami, že nejsou to třeba kamarádky, jsou to nějaké známé, ale obecně se snažím hodně jako vykat těm ženám, dokonce je to tak daleko, že vykám i různým třináctiletým dívkám, které někde potkám a řeknu vyslečno a tak dále. A přijde mi to uh, vlastně pěkné. Mm -hmm. no a co třeba říkáte na to, když uh, přijde zákazník do větnamské hm, jaksi prodejny a Vidíte, říkám prodejny, ne večerky, jak mě to kultivuje. Tak přijde do větnamské prodejny a začne tam tykat pánu Větnamcovi. Tak je to nehoráznost a vypovídá to, nehoráznost. to prostě o těch lidech samotných, to je všechno. Ano, to je dobrý říct takhle na vás. No a uh, třetí podmínka, takhle, nemusíte se bát, nebudu vám nabízet tykání dneska. Děkuji. <laughs> nebudu vás vystavovat tomuto diskomfortu. No počkejte, vlastně, ale vy byste teďka jsem úplně, vy byste měl nabídnout tikání, mě, že jo, kdyby Tady se právě ukazuje, že jste hodně cvičený v Ladislavu Špačkovi, že jste taky nastudoval jeho materiály, tak ano, já bych byl možná společensky významnější, protože jsem starší. Ano, ano. Tak já vám slibuju, že kdybyste mi nabídl tykání, tak já ho nepřijmu. E, vy byste ho měl přijmout, protože je ho ale na to by nám spíš odpověděl už Ládě Špaček. Ano, tak nebudem se v tom nadal... Já no. jsem jednou potkal Ladislava Špačka na nějaké akci a, a říkal jsem mu, že se mu velice obdivuje, že jsem četl jeho knihu a on říkal, máte dobrý vkus. Mm -hmm, mm -hmm. Já znám ty jeho pořady, co běžely v televizi kdysi dávno. Dával tam... se to etiketa, natáčel to, režiroval to jeho syn, který je režisér. A, a vlastně ten pořad, jakkoliv měl dost malý rozpočet a byl takový hodně televizní, devadesátkový, tak měl dobré scénáře, byly tam dobré vtipy a myslím, že tady to téma pro spoustu lidí úplně odtažité bylo podáno docela srozumitelným a příjemným způsobem. To je pravda. Byly tam fakt dobré fóry. Na druhou stranu, ale uh, jsou situace, ve kterých si nejsou úplně jisté, teda v rámci etikety. Uh, vím, že, s tím, že je to třeba to otevírání těch dveří, že když jsou prosklené, ne. Tak jde první žena a když nejsou prosklené, tak jde první muž. Uf, tak tohle pravidlo teda popravdě řečeno ani neznám, to si a, budu díte. muset asi doučit. Já znám to pravidlo s těmi dveřmi a budeme opravdu zabíjat tady do detailů. Můžeme samozřejmě. S těmi dveřmi je to tak, že třeba do restaurace vchází první muž, že Protože se předpokládalo, že ta restaurace je takové nebezpečné prostředí, že tam poletí nějaký půl litr, že tam bude rvačka a vy jako ochránci vlastně přijdete do té restaurace první. Ale jak je to s prosklenými dveřmi, to nevím. No a právě já jsem slyšel, a teď nevím, co je na tom pravdy, že když jsou prosklené dveře, tak vidíte, jestli mm. tam tarvačka není mm. a v tu chvíli může vstoupit žena. To pravdy. samozřejmě dává určitou logiku, tak já slibuji, že se to ještě doučím. <laughs> no a pak je ještě jedno pravidlo, které mě vrtá hlavou, a to je, že žena uh, chodí do schodů první, kdyby zakopla, tím můžete chytat, mm. že? No a jenom, že pokud žena, dejme tomu, má nějakou třeba sukni nebo mm. něco, tak to zase jako je ve střetu zájmu, řekněme. Je to tak, ale i pravidla etikety se postupem času mění. Možná ne tak rychle, jak by si někteří představovali, ale kdybychom srovnali pravidla etikety 100 let stará od toho Guta Jarkovského, na kterého dost často ten špaček se odkazuje, ale spíš tak jako vtipným způsobem, tak bychom viděli, že se to hodně posunulo a že ty mravy jsou vlastně mnohem dneska uvolněnější a, a že spousta těch pravidel vlastně jako pomalu mizí. A je to v pořádku, že je to součást vývoje společnosti. Je to v pořádku? Je to v pořádku. Nehrubne ta společnost? Já určitě nejsem člověk, který by měl dohlížet na estetiku a, a hrubost e, společnosti, takže mm, ne. E, bývá e, s oblibou, lidé říkají, že za nás to nebylo, jo, my ano. jsme takoví nebyli, ta současná generace je horší a horší, je to úplně nesmysl, protože už se to říká od středověku. Ano. <laughs> no a třetí podmínka, kterou jste měl, a ta se mi moc líbila, tak byla, cituju, snažím se vyhýbat pořadům, kde je obsažena nějaká reklama či product placement. Nevím, zda je Standa Show nějak infikována nebo ne. Já vám chci říct, že na Standa Show asi pět let už nedělám spolupráce, takže v tomto jsme komerčně free. A takže to jsem rád, že v tom jsme se jako zhodli, ale řekněte mi, já vím odpověď, ale zeptám se, co vám na tom vadí. Zjednodušeně řečeno, vůbec to není můj svět. Mě to obtěžuje jako diváka, i by mě to obtěžovalo jako nějakého respondenta, kdybych věděl, že tady bude každou chvíli běhat nějaká reklama na menstruační kalhotky nebo nějaké jiné a vlastně ani nechci být člověk, který na sobě má nějaké značky, loga, že bych já nevím, si nechal vyšší dron, rondon a měl tam na tom logo nějaké firmy nejmenované, nebudu nikoho jmenovat. Protože nikomu to neupírám, každý to může dělat, mě osobně to nevadí, ať si každý dělá reklamu na co chce, ale já se toho nechci účastnit, chci vlastně zůstat věrný sám sobě a nepředstírat, že mám zájem o menstruační kalhotky nebo nějakou pánev, když to ve skutečnosti není pravda a nějakou silou své osobnosti někomu doporučovat, co si má kupovat, co má dělat, co si má natírat na obličej. Nelíbí se mi to a když se podívám na spoustu já nevím, nějakých, řekněme, v úvozovkách kolegů, lidí, kteří Taky třeba jsou nějací třeba kuchaři na Instagramu a podobně a vidím, že každý druhý, třetí, čtvrtý příspěvek je nějaká reklama, tak mě to odrazuje a okamžitě ten kanál opouštím, protože mě to nebaví. Mm. Chci se dívat na obsah, ne na reklamu. No a to je strašně zajímavé, že když se podívám na historicky vítěze Masterchefa, tak oni všichni ten komerční svět vzali za pačasy mm. na 100%. A já jsem toho Masterchefa měl vlastně hodně spojeného s tím kuchařským product placementem, že vlastně ta, ta show, jasně, ta show se vysílá, ale i v té samotné show je vlastně ohromné množství product placementu a reklamy. Je to pravda. Teďka ten vítěz získá vizibilitu nějakou na sociálních mm. sítích a tu vlastně jde hned jako prodávat. No ale to znamená, že vy jste se tímhle s tím tímto vašim morálním rozhodnutím připravil o docela dost peněz. No ale peníze pro mě nejsou důležité, ne, že bych nepotřeboval žádné peníze k tomu, abych přežil, ale jsem schopný vydělat si peníze tím, že budu dělat nějaký obsah, doufám, že hodnotný obsah, ať už je to v mé profesi grafického designéra nebo v jiných oblastech, kterým se věnuji a k ničemu to nepotřebuji. Takže že bych se měl jako o trošku lépe a že bych měl od někoho půjčené autíčko nebo nějaké, nějaké tepláky, tak to není něco, co by mě dokázalo přimět k tomu, abych dělal nějakou reklamní činnost. Ano. No a ještě mě zaujala tady v tom vašem vyjádření to slovo infikována. A to, to znamená, že vnímáte tu reklamu v dnešní době jako nějaký virus, co se šíří? No, chápu e, nějaký e, logický ekonomický rozměr prostě pořadů nebo, nebo serverů webových a tak dále, které z určitých důvodů nutně potřebují mít reklamu, protože jim neplatíte za ten obsah, který pro vás vytvářejí, ať už jsou to nějaké články nebo třeba podcasty a tak. Takže to chápu, ale e, snažím se do svého života osobně pouštět těchto věcí co nejméně, proto mám ty perfektní blokátory všech reklam a uhum. abych neměl v těch videích reklamy, ani na webových stránkách reklamy a tak. Ano, jsem zlý, uznávám, že jsem zlý, že jsem teď někomu uh, utrhl od úst, ale mám to tak nastaveno, protože mě ten svět jakoby obtěžuje, moc to bliká, je to moc barevné, věci, které mě nezajímají, věci, které jsem si už koupil, nechci v tom žít. Uhum. Někdy se dá zaplatit za to, abyste neměli reklamu. Jo, to je a já samozřejmě mám předplacené různé služby, programy a tak dále a nemůžu si zaplatit všechno na světě úplně, ale snažím se podpořit prostě lidi, kteří myslím, že dělají smyslu plnou práci, ať už je to třeba klidně nějaký software, nebo ať už je to nějaký třeba podcast. Mm -hmm. <laughs> Děkuji, já jsem čekal, jestli to tam nahodíte. <laughs> možná, že dnes, možná, že dnes večer si předplatím s i to je možné. Já bych vám to doporučil rozhodně. Jako. A... No a nevím, teď tak pěkně jste mi nahrál, ale já na vás budu teďka zlej, trošku, že nebo zlej a konfrontační, řekněme spíš. No, dobře, dobře. Protože pochopitelně, že musím se vás, když řešíme a, reklamu, musím se vás zeptat na a, tady tenhle ten, ten a, produkt. Mm -hmm. To má úplně jednoduché vysvětlení, byla to jedna jediná výjimka, kterou jsem udělal tady z tohohle svého přesvědčení. A to bylo proto, že se jednalo o produkt, který byl přímo součástí toho pořadu, ve kterém jsem se nacházel a kde jsem jakože vyhrál nějakou výzvu. A rozumělo se, nemusel jsem to udělat nutně, ale rozumělo se, že to bude mít nějaké pokračování, protože to bylo součástí toho scénáře, že ten, kdo jako vyhraje tady tuhle výzvu, tak potom bude prodávat tu svoji bagetu. Takže já jsem na to přistoupil, zvažoval jsem to nějakou dobu, ale jak už to tak u mě bývá, zase jsem si stanovil nějaké podmínky, za kterých to budu dělat. Jedna z těch podmínek třeba byla, že si sám udělám grafiku, uh, druhá podmínka byla, že za to dostanu zaplaceno. Takže vy jste si tady ten tohle, to, uh, já nevím, jestli, jaký jste dělal formát, jo? tak tohle je zrovna z webu Bagetéria, jestli oni si tam do toho ještě jako neštelovali, ale tohle jste tedy dělal jako typograf a grafik si sám. Jo? No rámcově ano, ale s tím, že tam jsou nastaveny nějaké parametry, protože ta značka má určitý svůj vizuální styl, například používají svoje písmo. Takže... A vy jste řekl, že to písmo je strašné v DVTV. To jsem, to jsem, řekl a pak jsem se musel omluvit svému kamarádovi Tomáši Brousilovi, protože říkal, to písmo jsem dělal já. <laughs> Takže od té doby se, jsem velice zdrženlivý ve svých vyjádřeních, ale já jsem měl spíše výhrady k nějakým technickým věcem, které potom se částečně vysvětlili, částečně nevysvětlili. On Tomáš, ještě jednou se mu tímto omlouvám, je jeden z nejlepších písmařů na světě. Já jsem ho vždycky velice ctil a vždycky jsem chválil jeho práci, protože si myslím, že je mimořádná a tady jsem měl nějaké výhrady, hlavně jako k těm technickým věcem, které tam asi nebyly dodělané nebo měl nějakou jinou verzi, nechci se v tom už dále mm -hmm. obrat. Ano. A, uh, ten argument teda prostě, když jste zvažoval, <hý> si do toho půjdete nebo ne, tak ten argument uh, finální byl jaký? No, to už jsem vlastně řekl. Přišlo mi, že je to součástí nějakého scénáře, toho pořadu, že, že, to má nějakou posloupnost, že vy se zúčastníte nějaké, řekněme, výzvy, ve které zvítězíte a na to má následovat ta skutečnost, že potom se prodává ta vaše bageta, čili že je to nějakým svým dalším životem. Takže Ale příběh vlastně. Je to ten příběh, který jsem se rozhodl, že jim nebudu kazit, zkazil jsem jim spoustu jiných příběhů, takže tento příběh jsem chtěl dohrát do konce. Byť uh, jsem uh, si byl vědný, toho, že je to obrovské riziko i třeba pro moji reputaci, protože já jsem sice tu recepturu dal firmě Bagetterie Boulevard, která ji vyráběla. Uvařil jsem jim tu věc, ukázal jsem jim, jak bych si ji představoval, ale oni samozřejmě používají úplně jiné technologie, Technické postupy, do jisté míry vlastně i suroviny a tak, takže jsem věděl, že ten výsledek nikdy nebude odpovídat tomu, co já bych si představoval. Takže z toho jsem měl velkou obavu a v mnoha případech možná lidi byli zklamáni, v mnoha případech byli nadšení, dostával jsem spoustu různých reakcí. <těji> to je mi jasný. Ale takže byl tam, byl tam nějaký recept, nápad za vás a vy jste vlastně museli ten recept upravit pro potřeby té velkovýroby fast foodové. Přesně tak. Aby Ale bylo... tak to mohlo být zase zajímavé, zajímavá práce ne? Jako na druhou stranu. Určitě jsem se podíval trošku na to, jakým způsobem <coughs> oni vlastně pracují se surovinami, co všechno si chystají dopředu, hmm. jakým způsobem vydávají ten svůj produkt, protože mají spoustu nějakých poboček, desítky možná stovky nějakých poboček po České republice, takže v tomhle to bylo obohacující, ale potvrdilo se mi to, co jsem si myslel, že samozřejmě je to jako do jisté míry vlastně pásová výroba. Mm -hmm. Což ale nemusí znamenat vlastně uh, jako, že je to je něco špatného. Ne, ne může to být skvělá pásová výroba. Ano. <laughs> No, já jsem si na vás tady ještě připravil, protože to byl teda jaksi leták nebo billboard, který jste připravoval vy jako, grafiko, ty, jako typograf. Vy kromě toho, že jste teda kuchař, tak jste hlavně typograf a knižní grafik. Mě by zajímal váš názor na, v rámci typografie na ten řekněme, lightboard, nebo co je to za formát. Byste to měl zhodnotit? Mě to v žádném slova smyslu neuráží. V podstatě bych řekl, že co je na tom dobře, je určitá jednoduchost. Že tam není 14 různých písem, ale řekněme, Jedno písmo ve čtyřech velikostech. Dobře, já bych ubral na těch velikostech třeba osobně, mm -hmm. ale ve výsledku je to vlastně docela čistě udělaná věc. Není to žádné umění, ale když se podívám na to, jak v mnoha případech se podobné věci řeší, tak tohle mě nevadí. Spíše by mě vadila tam ta umělohmotná bůlka, která vlastně nemá nic společného s nějakým reálným produktem, protože je to asi namalováno někde v malování. <sík> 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 No jaký je vás, vás názor na smažák takhle, jako v burgru, to je strašná prasárna, ne? <laughs> <laughs> Já osobně už jsem smažák neměl minimálně 20 let, takže nevím, jestli jsem správná osoba, která by měla hodnotit smažáky, ale asi bych to nedal. Ne? Myslím, mm. že jsou na světě trošku lepší věci. Mm -hmm. No dobrá, no a ještě mám jednu třetí, poslední věc na vás a to je tady tenhle ten, um, banner od třetí konkurence mm. z balíků. Které používají v digitální komunikaci, hlavně. Hmm. No, tak naštěstí jsem s firmou KFC nepodepsal žádnou smlouvu, tak se k tomu mohu vyjádřit. Je to, řekněme, graficko-typografická kakofonie a zrůdnost. Tady ty neumětelské modely 3D, pláže, lehátka, na tom leží twist a tak dále, jsou něco, co si myslím, že patří spíš do 90. let, kdy to ještě naposled bylo zábavné. Teď už to moc zábavné není. Aha. A, tak je, je tam třeba toho moc, jako když to srovnáme no, s tím McDonaldem, tak že tam toho prostě... Je moc, no, že vy ukazujete produkt v nějakém totálně nesmyslném prostředí. si pláži Kalifornie, ano. Dobře, a když jste naposled viděl na e, kalifornské pláži e, dřevěné prkínko, na kterém si jako vesele leží nějaký twister, který se tam opaluje a vedle sebe má citron nebo pomeranč nebo co, co to má, je to vlastně jako nesmysl z mého pohledu. Myslím, že ty produkty se dají prezentovat i jiným způsobem, ale já e, asi nemám právo říkat, jak se to má dělat, protože zrovna tohle je žánr, kterému se v podstatě vůbec nevěnuji, s jednou jedinou výjimkou, že jsem držel bagetu, jsem nikdy nedělal tady tyto věci, nebo maximálně možná na začátku své kariéry jsem dělal nějaké produktové záležitosti tohoto druhu, mhm. takže na to určitě nejsem odborník, ale za, za mě je to vlastně taková splácanina, která je jako vtipná. No. no kdyby uh... Byl třeba klient, řekněme McDonald, který teda vypadá, že tu práci zvládá lépe s tímhle s tím. Trošku. Kdyby McDonald od vás chtěl něco, nějaký, nějakou komerční zakázku. co by to bylo zakázku, na kterou byste řekl? Ano, mě vlastně zajímá, říkáte. Nedělám tenhle ten typ banneru. Hmm. Co byste v nějakém alternativním vesmíru mohl vlastně dělat komerčně pro McDonald's, aby to bylo v rámci vaše, vaší specializace? No to by muselo být hodně alternativní vesmír. Takový vesmír ještě nevznikl, ten vznikne možná za pět miliard světelných let. Uh, je to úplně hypotetická otázka a jediné, co bych mohl dělat pro nějaký McDonald, by asi byl nějaký vizuální styl, který by obsahoval logo a nějaké další věci k tomu. To si myslím, že by byl úkol, který by mě dával smysl, ale z pochopitelných důvodů to je nereálné, protože je to nějaká nadnárodní firma a já nemám určitě renomé na to, abych dělal zrovna tuto zakázku a to je asi jediné, co bych mohl dělat. E, jinak mě ta značka e, nezajímá. Nikdy jsem nebyl v McDonaldu, jednou jsem se tam byl vymočit, teda přiznávám, bylo to ve Zlíně. A to si musíte něco koupit, aby vás pustili? Ne, normálně a. jsem tam prošel a udělal jsem, co Aha. jsem musel a šel jsem zase pryč. Takže to byla moje jediná návštěva McDonaldu. Nemám vůbec žádný vztah tady k těmto podnikům a tím pádem bych pravděpodobně pro McDonald's nemohl nic dělat, protože to beru tak, že když člověk dělá práci, tak s ním musí být v nějakém elementárním souznění, musí ho ten produkt a věc zajímat, jedno jestli je to kniha, nebo jestli je to... co to bylo smažený sír v bulce. Takže bych to asi nedělal. A jsou lidi, kteří říkají, že to je otázka peněz. Teď jsem slyšel rozhovor z Deňka kterého jsme zmínili, který říkal, že každý je prodejný. A já jsem si říkal, pane Zdeňku, to je ale velká mílka. Vy říkáte, já jsem prodejný, tak jsou všichni prodejní. Ne, všichni nejsou prodejní, já nebudu dělat pro McDonald's a pro spoustu dalších firm, protože to dělat nechci. Uhum, uhum. Narážíte na to, že vlastně on dělal tu spolupráci pro nějaké ty koření? Jo, no. jo nějaké grilovací koření, člověk, který vlastně v těch svých pořadech, ano, šéfe, vyhazoval všechna tahle dochucovadla, ale tam se bavíme zase o profesionální kuchyni, tak dobře tak najednou dělá reklamu na to též v podstatě. Hmm. Jo, takže já v tom vidím určitou um, nesourodost, nekonzistenci a snažím se v tom, co dělám, být konzistentní. Tak pan, pan Polreich je ryzní kapitalista, bych tak řekl. On to i v tom rozvodu říkal, hmm. když to lidi chcou kupovat, proč by jsme jim to neprodali? Určitě je to podnikatel, myslím, že je skvělý podnikatel a vůbec nikterak mu to neupírá, myslím, že to dělá dobře, že to dělá po svém, ale mohl by být zdrženlivější v tom vyjadřování o ostatních lidech a říkal, že každý je prodejný, jo. každý není prodejný. A lákala by vás účast v prostředu? Mám vyhlídnutý takový jako puding z krve, co chci dělat. Napřed nám dal chleba, teďka tady žereme krev. <laughs> <laughs> Jak moc psychicky náročná byla soutěž? ah, teď jste to. To sral. Naprosto seriózní je, jste figurou, která musí dělat věci, které předepisuje nějaký scénář, který je tam daný. A to není něco, co oni by chtěli slyšet. Pořád si myslím, že nejlepší dítě je to, které se napíchne na klacek a opeče. Je nějaká prasárna, kterou máte rád. Míchaná vejce, do kterých se nalil fernet. No. Aha. No. A teď tu bramboru na sádle krásně opečete z obou stran. aby syrovou, vám... jo? Tu syrovou. Chtěl bych, abyste mi zhodnotil jako typografa knižní grafik jednu knížku. Jmenuje se O čem sníma, když zrovna spíma. Já jsem se s ním o tom bavila. Mm -hmm. Názor na politiku. <laughs>